Řekni něco. Ano, Peťo. Ještě vy dva, jo, fotím. Teď. No, teď to fotím. To je bez blesku, tady je světla dost. Ať to fotím. Pořád ještě. Co to? On to nemá foťák. To je video. A vy to fotujte zítra. Dneska. Tak to máš připomínku právě toho, ne? Včera. Právě. A jde? Ne, mě ne. A to je Lada. Mě ne. Ne. To jsem já. Já nevím. To je šatnář, Péťo, šatnář! Nova TV. Peťo, kolik ti let? Počkej, Bory, kolik je? Bory. Já jsem to pohánek. Ne, Bory. To pohánek. Peťo, kolik je ti let? 24. A koho máš nejradši? To si teda Rašmana. Já to je Sandru. Jo. A hrozně to bolí, když mi takhle. Taky rád. Bolí to takhle. Ještě máme 19 minut. 19 minut. Bude to. Jo. Bude mít jenom 10 dní, ale to je bolí jako. Já vám můžu vypálit. Peťo, řekni nám něco. Do budoucnosti. Máš ty narozeniny. Peťo, proslov. Dobře. Když nežádne. Já. Já jsem šťastný, že jsem mi udělal tohle triko. Jako tohleto si myslím, že si obřečí maximální výkon. Že tohleto mě fakt dostalo. Jsem fakt jsem překvapený, šťastný. A jako ten nápad nemá chybu. Ten mohl vymyslet. Si myslím, že dostává nejvíc ostatní ode mě. Ten fakt nemá chybu. A jako jsem šťastný, že jsme mi tady to vytvořili a je to fakt hudba. Peťo, a Lukas vám na zádech. Napí záda. Napí záda. Tam je. Musíš napnout záda. To video nejde otočit. To je právě to kouzlo. Je to tam. No, už se můžeš otočit, Peťo. Jako, tam se ty šel, do toho se vymyslel. Do toho se vymyslel. Láďa. A jdu jak je možná, ale... Ty si to vymyslel, že jo? Ne, to byl ten foťák. Hej, ale to je to. Ale až to jdu. To je to bezpělý, prostě. Já to video chci. Hej, je to bezpělý, prostě. Asi víc. Jo, padíme. Hej, čo?